Yes, Peťo, můžeš. Tak zdravíme vás všechny. Jsme velmi rádi, že jste si na dnešní večer našli na nás čas. A spíš bych mohl říct čas na sebe. Protože dneska ten webinář bude hlavně o vás. A o tom, jak by se vám v životě, v tom pracovním životě, mohlo dařit líp. Takže vy, co jste s náma první, tak jenom byste viděli, máte to tam napsaný. Moje jméno je Petr Gono a já tady mluvím za skupinu Fenomen, kterou jsem založil před 4 rokama. Je to skupina, která se zabývá vzděláváním lidí, jak v oblasti práce, tak vztahu, jak manželství, tak s dětmi nebo s okolím. Jednoduše pořádáme semináře a různý kurzy. Blbý je, že dnešní doba je taková, jaká je. Takže my momentálně máme možnost samokomunikovat takto. Takže to ne, že by bylo blbý, ale máme rádi na život. Takže doufám, že tam za tím elektronickým všem možným jste vy šťastný. Pokud možno, co to jen jde v téhle době a že po tomhle webináři to bude ještě lepší. Takže to bylo za mě, no a jste si všimli, že tady po mojí levici tak je Tomáš Urbánek, Tom je vlastně majitelem a zakladatelem 4 superových firm, takže je to člověk, co se týče práce, fakt povolaný a já si myslím, že dneska se nám máte na co těšit. Co myslíš, Tome? Yes. Dneska je super téma a je z biznisu, takže to se mi moc líbí, protože to mám nejradši. De facto podnikám už nějakých 12 let a řešil jsem spousty situací a i díky tobě a tomu, co jsem se dozvěděl tady ve skupině, tak dneska můžu říct, že můžu být v klidu a můžu podnikat a věnovat se tomu, čemu to co mi baví. Takže tak. Takže už možná můžeme přijít na téma, já kouknu, všichni slyší, ano. Lepší zvuk, lepší grafika, děkujeme, trošku jsme to vylepšili. Minule to fakt nebylo ono. Tak ale už jsme to vychytali a příště máme další vychytávku připravenou, ale nebudu přebíhat. No a my jako minulý týden jsme si zpracovali domácí úkol. Přesně tak. Protože ohledně stresu v práci jsme si už prošli svý. A já myslím, že kdybychom to spočítali, kolik jsme si ho museli projít, tak jsou to roky. Takže myslím, že vám můžeme velmi poradit, která ta cesta je, tudy to nejde a která je ta pravá. No a jelikož jsme si k tomu sedli dost, jakože aby jsme to vzali fakt pořádně, aby to bylo extra, tak jsme našli 10 bodů, 10 fantastických bodů, které vám s tím chceme dneska předat, aby jsme trošičku tuhle tu věc zvládli a práce pro vás byla zábava, abyste chodili z práce s čistou hlavou, aby to nebylo něco, co vám potom způsobí nejen nějaký zdravotní potíže, ale další, aby vám to neovlivnilo vaše manželství, vaše rodiny, jednoduše, aby to bylo něco, nechci říct, kam si chodíte odpočinout, ale v podstatě jo, v podstatě abyste si šli vyvětrat hlavu a udělali něco, co vás baví. Jo. Mně se líbilo jedno přirovnání, když jsem se ptal jednoho úspěšného člověka, tak kdy jezdí na dovolenou, jakože kdy má v plánu věc k moři, jo? On mi řekl, já mám každý den dovolenou, já chodím do práce a odpočinu si tam, protože dělám to, co mě baví. Yes. Naprostý souhlas, protože já si myslím, že toto je hlavní cíl, co by člověk měl mít. Je, že když jdete do práce, tak je to něco, na co se vysloveně těšíte. Jo? Takže když se lidi ptají, kam jezdím na dovolenou, tak já jezdím na schůzky po Evropě, takže já si to tak jakože jedu do Itálie, že potřebuji potkat pár lidí, ano, během toho navštívím nějakou tu kulturu a nějaký to moře, ale já bych si to bez té práce neměl představit. Takže ono to možná bude vypadat dneska, že jsme trošku workoholici, to tak není, my prostě máme rádi svoji práci, tak to prostě je. No ale to je hodně tím, že jsme našli tu cestu, jak si vlastně odbourat všechny ty věci, co způsobují stres. Takže aby jsme to nezdržovali, tak my to budeme dneska sypat zase z rukávu, tak se do toho pustíme. A první věc by bylo asi dobrý si říct, co to ten stres je, takže Tome, můžeš to prozradit? Ano. Vezmeme to trošku prakticky, že když se podíváme do slovníku, co to ten stres vlastně je, tak tam najdete tlak, je tam nějaká úzkost a jsou tam vyjmenované slova podobného typu, ale co to má být v praxi jako tlak? Takže já jsem se tím trošku zabýval upřímně, protože stres úplně nemám rád a co to vlastně je, když se o tom bavíme. A když to prozkoumáme, to slovo, co to vlastně znamená ten stres, tak je to vlastně tlak nějaký na vás, který ale my nezvládáme. To znamená, necítíme se pohodlně. A na každého to má různý projevy. Někdo cítí neklid, někdo nemůže jíst, někdo potom nemůže spát. Těch projevů může být více. Takže my, jak koukáme na stres, je to, když se toho na vás navalí hodně a vy to nezvládáte. Yes. A to vysvětluje i to, že proč někdo zažívá stresové situace častějiš a někdo méně častějiš. Říká se takový, no on je odolný vůči stresu.
No když se na to podíváme prakticky, tak to vlastně znamená, že ten člověk je schopný unést víc těch úkolů, nevadí mu ty změny, nevadí mu přizpůsobit se té situaci a zvládá na to reagovat. A některým lidem změníte pracovní místo a oni celý týden se tam furt jako, ty vole, strašný, a zažívají ty stresové situace, protože kde mám tiskárnu, Peťo? Jo, ona je až tam na chodbě. No dřív jsem ji měl u stolu. A někoho to dokáže rozhodit a zažívá ten stres. A někoho změňte, se přestěhuje do jiného města, posadíte ho tam do hospody k notebooku a on jde, dobrý, kam mám jet, kam mám zavolat, a zvládá to úplně v pohodě. Takže to, jak my se díváme na stres, je to, že je to nějaký neúměrný tlak na vás z toho okolí, co se na vás tlačí, a můžou to být lidi, úkoly, může to být množství práce, který máte na stavbě třeba, nebo v nějaký výrobě, kde jste. Takže takhle ve zkratce bych chtěl zadefinovat vlastně, jak my koukáme na stres, hlavně z toho praktického hlediska. Ano. Takže to možná už první rada, že když vám někdo řekne, ty já jsem ve stresu, ta nová práce, to je šílený, tak nekoukejte na něj, že je špatný, spíš se podívejte, co ten stres vyvolává, co tam na něj tlačí, co on nezvládá. Zeptejte se, no a co děláš, jak vypadá tvůj pracovní den, kdo je tvůj šéf, jak s tobou komunikují kolegové, víš, co máš vůbec dělat. A teď už předvíjám, takže už se zastavím a to máme v dalších bodech. Takže za mě stres takhle. Máš něco, Peťo, k doplnění? A geniálně. A jediné, co bych chtěl říct, víte, my jsme na to koukali zase prakticky. A tom tady zmínil jednu důležitou věc, že každý z nás má nějaký limit, kolik těch věcí on zvládne. A tento limit se dá různě upravovat, ale my ho bohužel nedokážeme upravit skrz webinář, takže proto se tomu tolik nebudeme zabývat a bereme to jako čistě fakt, že někdo z nás unese toho trochu víc, někdo toho unese trošku míň, a tak bych to zatím nechal. Mě jde spíš o to, a tak jak jsme to zaměřili, je v tom, že když se podíváte, když v práci jste šťastný, když ta práce odsýpá, když to fakt jde skvěle, nebo tak, jak to má jít, tak všimáte si, že i když toho je fakt dost, tak vy jste v pohodě. Vy jste v pohodě, nemáte stres. Takže my se budeme dneska snažit dosáhnout tohohle z toho. To znamená ne úplně zvýšit ten váš potenciál, kolik těch věcí vy dokážete si dát v podstatě na ty svoje bedra a kolik jich dokážete unést. Ale ideálně, a to by mělo být krédo každého člověka, i když to unese hodně, jak toho na těch bedrech mít co nejmíň. Protože to si budeme povídat, jedna věc je, kolik toho unesu a jak se můžu tlout do prsou, kolik toho zvládám. Ale druhá věc je, jak jsem v tom efektivní. Jak mě to baví. Jo, jak já dokážu potom, až když skončím v práci, hned přehodit na novou kolej, a to je být třeba partner. Takže z tohle hlediska jsme na tohle šli a proto jsou ty další rady, co nás teď čekají. Takže já jdu hned na první. Takže moje první rada, prosím vás, je, dělejte vždy jenom jednu věc. Ideálno se občas dneska objevuje a říká se to víc o ženách, že toho zvládnu víc věcí naraz. Prosím vás, nejděte do toho, nedělejte to. Když jste v práci, dělejte vždy jednu věc. Naučte se zaměřit na jeden úkol, na jeden cyklus, v kterém momentálně jste. A ten dodělejte. Je třeba se věnovat jenom tomu jednomu. Že když se na to podíváte, že si jich rozděláte hodně něco ve Wordu, nějaký e-mail, potom si ještě necháte do toho cyklu vstoupit další osobu, která se s váma začne bavit, tak začínáte cítit ten tlak. Říkáte si, jak máte rozdělených spoustu věcí, tak kdybych to tady měl znázornit, zkusím to, tak on má tendence vás to zarazit. A jenom, když se podíváte, ono to možná vypadá, že no, ale teď já dělám 4 věci naraz, to znamená, že potom já tam budu rychlejš. Ne, je to zkoušený, vždycky, když děláte jednu věc, máte daleko větší záměr na ty věci, dokážete daleko víc nebo rychlejš projít skrz do toho cíle, který vy jste si dali, je to daleko efektivnější, než mít rozdělený spoustu věcí naraz. A jeden z hlavních důvodů, proč ten stres máme, je, že toho máme spoustu rozdělaného naraz. Takže moje první rada, vždy jenom jednu věc, a na tohle se naučte být trošku jako sobec. Já nevím, jak to jinak říct, ale já vím, že vaši kolegové, šéf, zákazníci, všichni po vás chtějí spoustu věcí, já tomu úplně rozumím. Vy se musíte naučit je velmi zdvořile je odmítnout a pokračovat v té jedné věci. Říct jim, OK, jestli pro mě něco máš, pošli mi to prosím tě do mailu, nebo já nevím, jaký způsob máte ve firmě nastavený, ale já teď dělám toto a to udělejte, uvidíte, že to bude snáš. Takže lidi, co jsou fakt dobrý a fakt výkonní, tak tohle to umí skvěle. Dělat jenom jednu věc. Souhlas. Tak, výborně. Takže první pravidlo, dělat jenom jednu věc, uvidíte, že svět potom bude snažší. A obzvlášť ten pracovní. Takže máme další tip. Já bych možná ještě doplnil, napadl mě hezký příklad, že když si představíte, že byste byli nějaký rytíř a bojovali byste v nějaký bitvě, a teď je tam spousta lidí, který musíte porazit, spousta věcí, co musíte zvládnout. A pokud začnete zkoušet jako překonávat těch několik lidí najednou,
tak se velmi rychle dostanete do stresu, protože tak teď jsem seknul teď tam. A to, co pozoruju v té firmě, co se jako děje na tom pracovišti ve skutečnosti, že třeba skladník, že přijede zákazník na osobní odběr, přijede dodavatel s kamionem, který chce vyložit, přijde nějaký mladší skladník, který potřebuje s něčím poradit, pak přijde nějaká holčina s objednávky o oddělení, že chce něco vyřešit, a on se snaží to vyřešit najednou, tak jak říkal Peťa. No a pak vybouchne samozřejmě, má nějakou emocionální reakci, úplně není nadšený z té práce, protože najednou všichni po něm křičí a on neví co dřív a dostane se pod ten stres. Takže to je jenom příklad fakt z té praxe, vedu všechny lidi v našich firmách, dneska vedu 70 lidí, necelých 70 lidí, tak srovnat si ty priority, srovnat si ty věci do řady a odbovat jednu po druhé. A jestli přijde zákazník, že něco potřebuje, tak dobře, pane zákazníku, vyřídíme to určitě, já tady dodělám jednu věc a hned jsem u vás, vydržte mi 5 minut a jdu dodělat tu jednu věc. Takže to je jenom můj doplněk. Ještě jedna věc, vy jste ty body mohli řešit z různých úhlů. Ještě jedna věc, víte, když řešíte jenom jednu věc a fakt se na ní soustředíte, tak vznikne tu takový zajímavý prostor pro kreativitu a pro nápady. Víte, když máte fakt rozděláno spoustu věcí, tak najednou ty nápady jako nechodí. Jo, že si říkáte, jak tohle já můžu vyřešit a co tady s tím? A jenom, že to tam nechodí, protože všechno svoji pozornost, kterou máte zasekanou na spoustu věcech a nemůžete najít to kreativní, to hezké řešení. Takže když se soustředíte na jednu věc a budete do ní v uvozovkách bušit, to záleží, co děláte za cyklus, tak daleko snáď přijdete prostě s nápadem, jo tohle, to by mi mohlo hodně pomoct, abych byl efektivnější a rychlejš to dodělal. Takže to je ještě taková vsuvka k bodu, který tady máme. Takže budeme dál. Jaký máme další? Já mám tady ještě komentář od Peti Duchoně. Tome, nic na nás netlačí zevnějšku. Stres je náš pocit, který vytváří naše mysl. Máš pravdu, Peťo? Je to určitě ten stres, je vlastně pocit vnitřní. Já jsem to možná uvedl jakoby špatně, ale když se díváme na stres, tak vždycky najdeme v okolí nějaké věci, které zapříčinují ten pocit, ten stresový. Takže určitě dobrý doplněk, Peťo. Souhlasím s tebou, je to vnitřní pocit a souvisí to s tím, co jsem říkal, že někdo to vnímá, pro něj je stresová situace už to, že mu změníme polohu tušky na stole a pro někoho stresová situace je, že do zítra má zaplatit 2 miliony korun. A někdo to zvládá s přehledem a do zítra se žene 2 miliony korun. Takže jenom doplněk k tomu komentáři. Každopádně děkuju za ten komentář, určitě komunikujte s náma, budeme rádi, ať to není jenom tak jednostranný od nás. Rádi zodpovíme dotazy. A jdeme na bod 3. Ten je můj a ten zní dodělej to. Peťa tady povídal hodně o tom, že máme řešit jednu věc, nenechat se stáhnout tím okolním děním vlastně k tomu, aby jsme začali řešit víc věcí najednou. Napadá mě další krásný příklad a už jste to zažili a to je servírka v restauraci. Ta velmi rychle se dostane do stresové situace, když se dostane vlastně do zmatku a začne zvládat všechny hosty najednou, pak zapomene, co kam měla dát, nezvládne to, začnou na ní všichni tlačit a vidíte, že je úplně bezradná. Protože začala řešit víc věcí najednou. A ten bod dodělej to je strašně důležitý v tom a souvisí to s tím Peťovo bodem, že když chytneme jeden ten úkol, tak jdeme a plnou pozorností se ho snažíme dodělat. Pokud sem přijde nějaký zákazník se mi na něco zeptá, při tom, co já plním ten jeden úkol, tak v pořádku si ho vyslechnu, potvrdím a řeknu, za chvilku se vám budu věnovat. A vrátím se zpátky k tomu úkolu a jdu ho dodělat. Protože pokud ho nedodělám, tak on někde bude viset, on bude někde ve vzduchu. Buď to bude nějaký papír na stole ležet, bude to e-mail nevyřízený, bude to neodbavená zakázka, bude to čekající zákazník, dopravce pod rampou, cokoliv. A to je to, co pak na nás začne tlačit. To je to, co nám dělá to vnitřní nepohodlí, že se úplně cítíme, ty já na to kašlu a jdu domů prostě. A už je toho moc prostě, už se mi nechce. Takže moje rada, dodělat ty věci. Pokud něco začnu a začnu na tom už pracovat, tak to dodělat. Nepřestat vlastně, dokud to nedoděláme. A to souvisí s tím sobectvím. Když přijdete ke mně do kanceláře, zaklepete, vejdete dovnitř, tak já vlastně vždycky na něčem pracuju přes den. Tak nejlépe jedna z mých asistentek vás zastaví, zjistí, co chcete a naplánuje vás jako do nějaký řady, nebo zjistí tu urgenci samozřejmě, jakou to má ten úkol. Ale když tam není, tak já si vás vyslechnu, potvrdím a řeknu, hele, teď dělám platby k dodavatelům, počkej venku, za 5 minut si tě vyzvednu nebo zavolám. A dodělám ty platby k dodavatelům, protože platím několik milionů korun každý týden a kdyby mi tam vždycky někdo přišel, začal se mnou řešit, že bych chtěl, že má skvělý nápad a že kdybychom měli potištěný bundy plásnu, že by to bylo super a začal by mi tam jako rozvíjet něco fakt dobrýho. Já neříkám, že to je špatně, je to super. Ale já než se vrátím k tomu, že mám, tak kolik jsem měl vlastně zaplatit? Už jsem
to poslal, počkej, já se musím podívat, začnu se vlastně zdržovat. Nestihnu ten, to, co jsem si naplánoval, tak nestihnu v tom termínu a pak to na mě začne tlačit. Začnu si připadat neschopnej, začnu mít takový ty negativní vnitřní pocity a způsobilo to jenom to, že jsem si nechal někoho zvenku vlastně vniknout do toho, co jsem právě dělal. Takže pozor na to, teď mi napadla jedna nepříjemná věc, že pokud je to váš nadřízený a tyhle pravidla nezná, občas to pozoruju, zvlášť když pomáhám ve firmách a konzultuju, že ty nadřízení mají tendenci, Peťo, udělej tohle, jo, prosím tě, vy to začnete dělat, nadřízený odejde, za 5 vteřin se vrátí, je, promiň, tohle počká na zítra, já bych potřeboval udělat tohle ještě. A on vám vytváří tu stresovou situaci, tady vám nedám obecnou radu, někde můžete zahlásit, pane šéf, já nejdřív dodělám tohle a pak tamto, nebo ujasněte si, co vlastně chcete, ale někde to nejde, záleží, jak je komunikativní a tamto, je to těžší, no, někdy. Tam to bude fakt, ale víte, šéf velmi dobře rozumí ohledně produkce, takže když mu říkáte, hele šéfe, já funguji velmi dobře, když dostávám takto úkoly jeden za druhým, ne všechny naraz a ne když mi v tom někdo dělá guláš. Já potom dokážu denně dělat tu kvotu, kterou on potom mě chce. Hodně z nich si to nechá trošku vysvětlit, ale samozřejmě tam potom postojím. Já bych tomu nadodělej to měl ještě jednu věc. A víte, všimli jste si, že jako děcka máme strašný elán, jo? Že to jsme neuvěřitelní, jsme nezadržitelní. A všimáte si, že některý lidi prostě ten elán nemají v práci. A už řešíte v podstatě jenom dvě věci, buď jsou úplně špatně v práci, že dělají něco, co vůbec dělat nemají, to už je zase úplně jiný webinář, anebo spíš jsou to lidi, kteří jsou právě zase, mají toho strašně nedodělaného obecně v životě. Abyste měli představu, jak tohle funguje, představte si, že máte doma, bydlí u vás tchyně, jo, s vaší partnerkou a tchyně vám v podstatě každý den dává čočku, že ještě nemáte vymalovaný obývák. A fakt vás to se dá, ale prostě to teď nejde z nějakého důvodu vymalovat. A teď si představte, že ona do vás jede pravidelně při snídaní, při večeři, nebojte, ona vám to vždycky tak hezky v klidu znovu nadhodí, takže pravidelně k vajíčkům máte i ten obývák na talíři. Tak si můžete představit, jak vás se začne hlodat, jo? Že jenom je tento... Jak vás se začneme vysávat. Takže ten hlavní důvod, nebo jeden z těch hlavních důvodů, abyste to dodělali, je udržte si ten svůj elán. Takže s každou tou věcí, kterou vy nemáte dodělanou, tak v ten moment normálně fakt umíráte. Aby jsme tady nedělali reklamu, ale já miluju, dělají spoty, ale asi budete vědět, mají slogan, dodělej to, než tě to dodělá. A naprosto s tím souhlasím, takže určitě dodělávat. Super. Máme dotaz, výborně, Pavlína Zubová. Dobrý večer, jak toto uplatnit ve speciálním školství? Děkuji za radu. Okay. Tenhle ten dotaz, víte, on je taky hodně obecný, takže já si tuším, kam s tím míříte. Já bych v tomto případě doporučil, napište nám do zprávy trošičku víc, ať jsme malinko v obraze, možná si do soukromé zprávy a my se na to určitě podíváme. Okay? A děkuju za dotaz školství, to je též zajímavá kapitola. Velmi rádi odpovíme. Tak já bych si dal další bod. Já bych si dal bod, to už by byla, jako sekce máme nedokončenou práci, máme trošku za sebou. A teďka se pojďme podívat, že jeden z dalších důvodů, proč člověk je ve stresu, nejenom, že to nedodělal, ale je, že neví, jak to má udělat. Já si myslím, že ten dotaz přišel v pravou chvíli, protože do téhle oblasti míříme. Takže první věc, abyste věděli, když máte stres, na co byste měli ověřit, jestli tam není, tak je, jestli víte skutečně, kde je zdroj problému. Jestli ten zdroj problému třeba není nedokončená práce nebo něco jiného. My máme jeden takový pojem a to je pravé proč. To je velmi důležité tohle, co se naučit. Pravý proč je v podstatě míněn tak, že hledáte tu skutečnou podstatu, kde ten průšvih je. Takže já vám příklad, jedete autem a teď prostě on to tak jako škube a on z toho kouří takový divný šedý kouř, teď nemyslím z vejfuku, to by bylo ještě dobrý, ale ono to leze spod kapoty, takže jedete teda zatím do toho servisu a očekáváte, že ten chlapík, který vám to opravuje, tak zná to pravý proč. Takže ho objeví, pošteluje díky tomu, správný kolečka a zoubky a něco najde a vy si ho vyzvednete a jedete. Takže vám řekl, já jsem našel pravý proč, máte to opravený, tady máte účtenku, no spíš fakturu, vy ji zaplatíte a jedete a říká si, já tak už mám zase život snažší bez problémů. No po asi 3 kilometrech, tak ono to začne ještě jako víc takhle jako se kousat a ten kouř je takový modrý. Takže můj dotaz je, našel to pravý proč? No já si myslím, že ne. A teď všimáte si, že jak to vzniká ten stres, říkáte, no do prdala, ale já za týden jedu na těch Alpy, já nemám auto.
Ajajajaj, začne se nám to celý hromadit. Takže jedna z nejdůležitějších věcí, co potřebujete udělat, je najít to pravý proč. Musíte najít ten skutečný důvod, proč se to nedaří, proč vám tam není dobře. Jednu věc, co bych vám k tomu chtěl říct, víte, často, teď se budeme bavit malinko o takových konfliktech na pracovišti, to je další zdroj právě toho stresu, je, že tam nepohoda, lidská nepohoda. Nejen, že to není dokončené, ale lidská nepohoda. A já bych si zjistil normálně u těch lidí, fakt bych si udělal průzkum, že když zjistíte, že najednou k vám váš kolega, bylo to všechno fajn, nemuseli jste být jako bez přátelé, ale bylo to normálně, jakože fungovali jsme, bylo to celkem příjemný a najednou je tam změna. Tak prosím vás, nedělejte tu chybu, že si myslíte, že víte, co je pravý proč. To nedělejte, ale zjistěte si to pravý proč. O tom má být ten bod. Takže máte zjišťovat. Zeptejte se ho, ok, stalo se něco, o čem bych měl třeba jako vědět, nebo čeho se tě naštval, aby vám to on pověděl. Nebo další velmi speciální otázka, prosím, mám takový dotaz. Říkal ti někdo něco o mojí práci nebo o mně? To je velmi zlá otázka, ale velmi vám ji doporučuji, ona vám to řekne. Takže zeptejte se, kdo to byl, co to bylo. Jednoduše musíte vždycky vystihnout tu podstatu. Jak problému, tak i mezilidských vztahů je to úplně jedno, ale najděte to pravý proč. Jestli se vám znovu neustále vrací ty chyby, furt to musíte řešit a ono to není vyřešené, tak mám pro vás blbou zprávu, nemáte to pravý proč. A je třeba ho najít. Takže občas je to taková jako hodně výzkumnická práce. Musíte bádat, kutat, nevzdávejte se. Najdete ho a musíte ho najít. Já jsem tohle řešil, když jsem měl přednášku v podnikatelském klubu. Jedna z věcí, co děláme v rámci skupiny Fenomény, vlastně podnikatelský klub. A měl jsem přednášku, jak vlastně jak vytvořit skvělý tým, jak prostě dát ty lidi dokupy. A to souvisí s tím, co říká Peťa. A měl jsem tam slide, kde bylo asi 10 otázek, které já používám. To znamená, je něco, co v naší firmě děláme špatně? Je něco, s čím tady nesouhlasíš? Je něco, co by si tady jako v tom skladu udělal lépe? Yes, yes. A jít potom a doptávat se, já z pozice ředitele, tak na ty podřízení vlastně musím řešit ty stresové situace a to, že ty lidi se necítí pohodlně, protože jinak ty lidi odejdou. A samozřejmě nechcete, aby vám odešel kvalitní člověk jenom kvůli tomu, že tam nějaký Pepík nevrací svoje věci na svoje místo. A jeho to dostává pod stres, protože pak on má zabalit 100 zásilek, ale on jich zabalí 70, protože pořád hledá klíčky od vysokozdvižného vozíku. Protože nějaký Pepík je dává úplně někam jinam nebo je zapomíná v kapse. A pak to nakazí samozřejmě ty další v kolektivu. Takže to trošku souvisí s tím důvod, proč zjistit tu podstatu, opravdu, jak říkal Peťa, a to je otázkama. Ptát se. Když byste chtěli pomoct v nějaký specifické oblasti, klidně nám napište do soukromé zprávy, já vám pak dám nějaký tipy s Peťou. Jaký otázky se ptát, jak vlastně, to je vyšetřování. Já jsem často ve své pozici ředitele, tak jsem často normálně vyšetřovatel. Yes. Co se stalo? Co ti řekl, co jsi udělal ty, co udělal on, co udělal... A jdete a hledáte tu pravdu. To, jak se to skutečně stalo a co se skutečně v té firmě děje. Protože dokud to nevyřeším, tak pořád tam bude něco, co na ty lidi bude tlačit a dostávat je do té stresové situace. Což nechci, protože to ovlivňuje výkonnost a můžu o ty lidi přijít. Yes. Takže jenom doplněk. Super. Je to prostě fakt, jak tomu říkám, detektivní práce. A není zbytečný otázky. Radši se zbytečně zeptejte z 5 různých směrů, než se nezeptat a myslet si, že vím, a přitom to nefunguje. Ptejte se. To je cesta, jak tam dojít. Jiná cesta neexistuje. Takže hledejte pravý proč, že jak ho najdete, ta věc se dá okamžitě změnit. Tak poznáte pravý proč. A když ho máte, tak v podstatě to je jako ten automechanik. Když ho zná, tak otočíš klíčem. Aha, a mám vyřešeno. A to je to, co přesně hledáme. Jedna z dalších indicí, kterou bych vám chtěl dát, než po další otázku, co se rozkecali, tak je, pravý proč je jednoduchý. Jestli si myslíte, že tam bude něco strašně složitýho a jestli ohledně toho musíte mít vystudovanou, já nevím, kdo ví, jakou školu, ne, nemáte pravý proč. Pravý proč vždycky jde vysvětlit velmi lehce a velmi rychle to funguje. To sami jste zjistili, když jste něčemu porozuměli, všimli jste si, že je to úplně jednoduchý. Přesně tohle my hledáme. Takže hledejte pravý proč. Okay? Takže Tome, já myslím, že se vzhledem k času budeme muset pohnout. Ano, půjdeme na můj pátý bod a předtím tady máme upřesnění k tomu dotazu od Lenky Wolfové, že u dětí to tak snadno nefunguje, o to těžší ve speciálním školství. Ale zkoušet nastavit nějaký řád a cvičit nepůjde to hned, ale věřím, že se situace může postupně zlepšit. Dětem upřímně říct, co dělám. Já teda mám takhle, zkusím. A proč to potřebuji dodělat? A taky vždy, než začnu reagovat, neboť je to přirozené si uvědomit sama za sebe, co je pro mě teď to nejdůležitější.
přeji hodně energie. Děkujeme. Mm-hmm. Já bych tomu doplnil, píšete to dobře. Tam... Pryč. A. Ať nás zase vidíte. Píšete to dobře, je potřeba, tam je samozřejmě problém v tom speciálním školství, předpokládám, že tam máte nějaký děti s nějakým mentálním poškozením, nebo nevím jakým, nevím přesně, jak funguje to speciální školství, ale umím si představit, že jsou tam děti, které mají nějaké poruchy. Máme jich spousta dneska, diagnostikuje se jedna báseň. A ty děti samozřejmě vnáší zmatek do té vaší práce, každý něco potřebuje, mají ještě výbušné nálady, mají emocionální nějaký výlevy a jediné to, co píšete, je naučit se zvládat ty situace a dostat pod kontrolu tu situaci. Stejně jako servírka, když má 10 stolů a dostane se do zmatku a lidi tam na ní křičí a ona rozbije talíř a tak dále, tak tu situaci musí zvládnout. Vy to máte upřímně trošku těžší, protože ty děti jsou děti a ještě když mají nějakou poruchu. Tak... Stobro souhlas s tím, protože do toho skočím, protože já jsem dostal dneska za úkol hlídat čas. A, takže já bych to shrnul do jedné věci, že vím, kam míříš. A prosím vás, tam je důležitý v těch speciálních, tam musíte fakt najít opravy proč, čím ty, když to řeknu hodně blbě, ty děcka jsou labilnější, a teď to nemyslím špatně, tak tím jednodušší věci je dostávají do nepohody, naštvávají a podobné věci. A musíte být velmi citliví na to, co je ten impuls. Ja, takže tam fakt vám doporučím najít to pravý proč. A když byste chtěla, a můžeme si klidně potom vyměnit mail, můžeme si napsat. Velmi rádi vám zkusíme poradit. Ale já se omlouvám, musím hlídat čas, takže Tome, poprosím tě na další bodík. Pátý bod máme vzdělání a trénink. To znamená, že často, co já vidím na pracovišti, je to, že člověk neví přesně, jak to má udělat. On se snaží, on má ochotu to zvládnout, on to chce udělat dobře, ale tím, že přesně neví jak, anebo není v tom trénovaný, že má sice teorii, ale neumí to použít v praxi, tak to je to, co pak ho dostává do toho stresu. To je to, že na ně začne tlačit čas, nestíhá to, dělá chyby, kolegové jsou na ně naštvaný, nadřízený na ně kouká skrz oko, ten člověk si pak je nejistý. Takže často najdu, když hledám ten důvod, proč, co se tam v té oblasti děje, že ten člověk buď nemá data, že neví přesně, jak ten program funguje, třeba ten účetní, anebo je má, ale neumí to použít, není v tom rychlý, není si jistý, musí jako pomálu, třikrát si to zkontrolovat, ježíš, další objednávka, jo, je z toho takovej nesvůj. Yes. Takže určitě koukejte na to, jestli pokud vy jste ve stresu a zažíváte nějaké nepříjemné pocity, anebo i chcete někomu pomoct na tom pracovišti, nějakému vašemu kolegovi, tak mrkněte na to, jestli ví, co má dělat. Je to strašně důležitý a bavíme se tady aby o tom, aby ten člověk byl kompetentní. To znamená, že má údaje, jak to funguje, má ty data a umí to používat. To je strašně důležitý. Takže já v práci to řeším, první, co udělám, když si někdo není jistý, je třeba v té práci nový, tak ho samozřejmě naučíme, máme nějaký návody, směrnice, jak co dělat. A když si není jistý, tak vezmu někoho zkušenějšího a na 2 dny třeba ho posadím k tomu novému zaměstnanci. Aby získal tu jistotu, aby si důvěřoval, aby si věřil a tlačím na to, hele, pojď a snažím se ho posunout vlastně výš, co se týká toho vzdělání. A jedno, jestli to je o plotech, co máme firmu, nebo je to práce na počítači, je to práce s e-mailem. Zažili jste někoho, že si otevře Word a než napíše jeden odstavec nebo e-mail, tak mu to trvá třeba 5 minut? On si prostě není jistý, on musí pomalejš, prostě nemá takovou zkušenost. Samozřejmě se to říká, já jsem původně studoval programátora, takže já to tam jedu jedno za druhým, klikám, zkouším, je mi to jedno, ale někdo třeba v 35 letech neměl počítač do 20 let a vy ho teď posadíte a má vyřizovat e-maily na zákaznickém centru. Prostě mu to nepůjde, on nemá tu praxi, on nemá ten trénink v tom. Já mám takovou technickou u nás, a my máme totiž jednu věc ohledně tréninku, že vzdělání to je kapitola sama o sobě. To si vystihl super, prostě musíte si získat návod, jestli nemáte návod, jak to dělat, spravedlivě jste v pytli a vůbec mi jako úplně chápu, že máte z té oblasti fakt stres. Ale tam ta část ohledně tréninku, na to bych se chtěl trošku podívat. Víte, výhoda je, Tom hrál hokej, extraligu hokej v juniorech, já jsem si to hodil ve volejbale. A víte, tam je strašně zajímavá věc, jak na vás chodí ty rodiče a podobně a ti říkají, ježiš, tady je tak talentovaný, jo, jak mu to jde. No víte, ten celý ten talent, já nevím, jak jsi to měl ty úplně přesně to, ale myslím si, že znám odpověď, ten talent se skrývá prosím vás za non-stop 10 let opakování jednoho a toho samého, furt dokola, říká se tomu trénink. Znovu a znovu a znovu a znovu a znovu, to je ten trénink. Takže my jsme se naučili krásnou jednu věc a v tom si myslím, že sportovci má výhodu, ale musíte to mít i vy, je, že my se nebojíme udělat chybu. My to máme jako trénink.
Já to znamená, jdu do toho, udělám to, jak nemý umím, a nevyšlo to. Takže znovu a znovu a znovu a znovu a znovu. A můj cíl je být v tom skvělý. Takže se prosím vás, nebojte se trénovat. Fakt se trénujte a nebojte se dělat chyby. Je to velmi důležitý proces, protože s těma chybama dej to poznání toho, jak to funguje a ta správná zručnost a rychlost, kterou vy v dnešní době opravdu potřebujete. Takže trénink a vzdělávání se naprosto souhlas s tím. Skvělý bod. Super. Možná doplním, že jedna ze skvělých věcí, co děláme v naší skupině, je komunikační trénink. A tam vlastně už se učíme, jak komunikovat, samozřejmě takový ten základ, jako výslovnost a tak dále, ale to hlavní, ta podstata toho tréninku je vlastně začít tu komunikaci, máte nějaký pravidla, doručit to, co chceme sdělit a i dodělat tu jednu věc. Jo, že často se nám stává, že ten rozhovor plyne a někdo něco řekne, ten další, pak se to větví někam a vy nemáte odpověď na tu svoji otázku. Já si dneska neumím představit, že bych v mých firmách řešil různé ty problémy a tu strategii bez toho komunikačního tréninku, kde jsem právě získal tu jistotu sám v sobě, že dokážu vlastně se zeptat na tu věc, co potřebuju a dostanu odpověď. Takže pokud byste se chtěli třeba vzdělat v této oblasti, tak teď samozřejmě koronavirus tak nepořádáme, ale kdybyste třeba měli zájem dozvědět se víc o tom komunikačním tréninku, který je fakt super na tohle, co tady teď povídáme, klidně nám napište do komentáře nebo do zprávy a pošleme info, jak ono bude možný ho zase pořádat. Stopra, souhlas. Tak jo, tak jdeme na další bod, na šestý bod. Už to sekce plánování, jo. To je, ježiš, já bych na tohle to dělal tak rád celodenní seminář, protože to je bomba, to je úplná bomba. Já vám zkusím vysvětlit, proč plánovat, jo. Zkusím vám dát trošku k tomu jako ten důvod, proč se na to v podstatě máte dát. Víte, všimli jste si, že v podstatě jsou lidi, kteří jedou pomyslně v tom životě a jedou tak jakože 30 km v hodině, jako fakt žádný fofer, ještě řekněme, že je to na dálnici, mají smrt ve očích, jo, teď dojedu na nejbližší křižovatku a vydechnou si, ty vole, už jsem aspoň tady. Takže jsou úplně vystresovaný z toho. A bohužel to mají lidi nejen v práci, ale v životě. A v podstatě existují lidi, kteří jezdí tím životem 300 km v hodině, prostě jedou jak rakety, stihnou toho tolik. A teď ještě vidíš, jak jedou s tím volantem a teď nechci, že jsou to machírkové, ale že jedou úplně v pohodě. V klidu. Úplně v klidu, přesně tak. A teď jak to je možný? No? Když použiju fakt tohle přirovnání, je to strašně zajímavý. Všichni víte, že povolená rychlost na dálnici je 130 km v hodině a věřím, že všichni dodržujete samozřejmě dopravní předpisy. A víte, proč vlastně my nemůžeme, proč není jako tam schválen, že třeba 200 km, ne? Jako budu rychlejší v té Praze, ale byl by tam třeba za půl hodinky, to by bylo super. Takže proč těch 200 km prostě ne? No, je to hrozně jednoduchý, protože kdyby vám tam vyjelo auto, tak už to nemáte šanci dobrzdit a máme těch hromadných aut daleko víc, takže je to vypočítané. Ale existuje možnost, jak bychom mohli jezdit 200 km hodině nebo 300 km hodině, určitě by existovala. A když byste dokázali zabezpečit v podstatě jednu věc, teď nemyslím úplně prázdnou dálnici, protože by vám ve 30 km moc nepomohlo, byste to mít zatáčky, ale kdybyste v podstatě věděli, kdy máte změnit svůj směr pohybu, kdy máte přibrzdit, kdy máte přidat, kdy máte zatočit. Kdybyste to věděli dopředu a mohli jste se přizpůsobit, tak byste to dokázali. Já nevím, jestli někdo z vás viděl rally. Viděl jste někdo rally? Ono v televizi to nevypadá, že je to tak rychlý, ale to je neuvěřitelné. To je jak prolitnout tou zatáčkou, si říkáš, hele, tak hele, ten nebrzdí a říkáš, hele, tak ten je venku, z dráhy. On to normálně, on zatočí. A ten důvod, proč dokáže jít takto rychle, je, že vedle sebe mám frajera, který mu říká levá tři, jednoduše čísla, jak je moc ostrá zatáčka, do jaký on jede. Jednoduše mají plán. Oba dva příklady se týkají plánu. To znamená, to, co vám umožní projet tím životem daleko rychlejš. A teď nemyslím, jako, že ho úplně jako promeškáte, já to myslím v tom přirovnání, abyste to zažili daleko víc, je, že začnete plánovat. Víte, lidi, kteří neplánují, mají velmi chudý život. Jo, to neznamená, že máte být roboti, jo, nebo něco takového, jo, ale fakt musíte plánovat. Jestli chcete jet 300 km hodně, jestli chcete stíhat hodně, jestli si chcete ušetřit stres, musíte plánovat. Jo, takže víte, je to hrozně zajímavé, já mám jen taky svou myšlenku, kterou bych vám chtěl dát předat, protože já jsem si ji řekl ve svých 22, když jsem nad tímhle kroutil hlavou, jak je to možné, že toho jeden den stihnu tolik a jeden den tak málo, tak je to jenom z toho důvodu, že já vám garantuju, že vždy budete něco dělat. Já vím, že ten den, až uběhne 24 hodin, já vím, že jste něco dělali. Blbý je, že tam počítám, že jste třeba koukali na televizi.
Ale všimáte si, že jsou dny, kdy jste úplně otrávený, jo, a teď zkuste si takhle pár dnů zažít za sebou a najednou začnete být vystresovaný a vůbec nestíhám, tak je to kvůli tomu, že jste nedělal nic pořádného. Nic, co by dávalo smysl. Takže to, co jsem si já dal takový jakože příspěvek, je, že to jsem si povídal sobě, já se nebojím tolik tvojí nečinnosti, ale bojím se tvojí činnosti, která nikam nevede. To znamená, když neplánuješ a jsi vystavený riziku, že to, co budeš dělat, a klidně fakt to bude, hele, zapotíš se u toho, ale to, co budeš dělat v tvém životě, tě nikam nedovede tam, kam ty chceš. A jedno, jestli je to práce, nebo jsou to vztahy, nebo jestli, já nevím co, ale plán je cesta k úspěchu, protože ty už ji vytváříš v hlavě. Pak, že toto nemáš, tvůj progres bude velmi nejistý. Správně, Peťo. Já volně navážu na moje téma, a to je, jak plánovat. Jak vlastně zajistit to, že máme ten plán, kam máme dojít. To, co říkal Peťo, je strašně důležitý. Já dneska řídím 4 firmy, pomáhám aktivně v naší skupině Fenomén, kde přednáším, když se dá. Pomáhám se všema věcma okolo, mám 2 malé děti, mám rodinný barák, který potřebuje nějakou péči, 3 psy, a já si neumím představit, že bych neměl naplánovaný ten den. Nebo já si to umím představit, když si ho občas nenaplánuju, tak jsem úplně v loji. Jako řekl bych vám to fakt prostě, ale jsem tak ve stresu, protože pak zjistím, že nemám tohle, čistička odpadních vod mi přetekla, psi nemají žrádlo, ve firmě se stalo tohle, nemám zaplacený tohle, a co budu dělat, Peťo? Yes. A když tohle takhle jsem dřív volal Peťovi, zkoušku, jak nemusím, tak začal jenom dělat to, že mi začal dávat tu pozornost, OK, co všechno potřebuješ udělat, já nevím, no tak si to sepiš, kámo, a udělej si plán, protože bez toho se nikam nedostaneš. Jestli budeš lítat zleva doprava, tak jako, jak se z toho chceš dostat? To, co já používám, a je to celkem zajímavý, občas to se mi někdo ptá, proč jako bývalý programátor nebo vystudovaný programátor používám papírový diář. Jo? Tak já používám takhle, mám diář, kde mám celý týden. Tak? Tak? Je to trošku vidět. Já, vidíte? Chtěl bych jenom koncepčně ukázat, že celý ten týden mám jak ve výkladní skříni. Mám tam jasně vymezený prostor na rodinu, mám tam jasně vytvořený prostor na firmu Pletiva Dobrý, mám tam prostor na firmu Krmiva Utama, mám tam prostor, kdy budu přednášet, když se budu připravovat na tu přednášku, kdy máme s manželkou čas sami, protože děti jsou na hlídání. To je potřeba naplánovat, protože pokud si týden předem nezajistíme hlídání u mých rodičů nebo nepozvem nějakou hlídačku, tak nestrávíme spolu žádný čas. A věřte mi, že manželka vás nebo váš životní partner dokáže vytvářet velmi velké stresové situace. Yes. To nesouvisí tolik s tím pracovním stresem, ale... Zdravíme naše manželky, tak jsme poslali. Ano, mám vás rádi, rádi naplánujeme něco. Takže za mě, používejte, co chcete. Jestli bude papírový, jestli máte papírový, doporučuji, že tam je vidět celý týden. Abyste ho měli fakt jak ve výkladní skříni a měli jste v tom přehled. Mně ten den nevyhovoval, možná vám vyhovuje. Nechám být, jestli vám to funguje, používejte to. Peťo, co ty používáš? Hele, to je, kdybyste viděli, jak já jsem na to šel ohledně diářů, to je strašně klíčový. Když jsme se potkali s tím, tak to je jedna z věcí, co jsme řešili. Já, kdo mě zná, tak ale ohledně diáře, to já potřebuju. Víte, ono je to vidět, já jsem v tomhle tom trošičku, jako, nechci říct blázen, ale v dobrým, já mám plán na 5 let dopředu. Já fakt jdu na 5letku a vůbec se toho nebojím a dokážu je zrealizovat. Ale to, co já používám, já jsem začínal normálně s diářem, já si pamatuju, já jsem začal jako obchodák ve svých 19 a tam mi říkali, že budeš potřebovat diář. Já jsem si pořídil takovou tu kapesní verzi, nevím, jestli to uvidíte, takovýhle tohle. A to mi teď řekl mu na 30, něco mám pořídit, jak tohle jsem mu přines. Byste nevěřili, jak moc mi nadával, že si z něj dělal srandu. Ok, takže jsem si šel teda koupit ten diář. A tam už jsem normálně začal řešit, že tento A5, to je formát A5, takže se začal s tím a fakt jsem si zapisoval to, co říkal Tomáš, tak geniálně, fakt sepište si všechno, netáhejte to v hlavě, dejte to všechno ven do toho diáře, ten diář to unese. Vy potřebujete mít hlavu čistou, všechny tyto věci musí pryč. Takže toto pak jsem zjistil, že když to fakt dodržuju, že tam napíšu všechno, že si netahám v hlavě, co musím nakoupit, kam musím zajít, co musím zařídit, s kým si musím promluvit, komu co mám zavolat. Když to napíšu všechno, hrozně dobře se mi dýchá. Takže jsem zjistil, že ono se to tam mě úplně nevyšlo, takže jsem koupil A4. Já jsem zjistil, že už to vypadá jak třídní kniha a to v podstatě tak bylo. Ale že se mi to tam taky nevyjde, takže jsem si normálně musel udělat v Excelu svůj vlastní diář.
A tam už začal jsem narážet na takovou tu nepraktičnost, vydal jsem se do takových těch podnikatelských desek hezkých, bylo to fakt super. Ale jako když jdeš na výlet a protože tam máš i tohle, no, že musíš se někam zastavit, tak nechceš to tát sebou. Takže nakonec jsem zvolil teda elektronickou. Nemám vůbec nic proti papíru, miluju je, ale zvolil jsem elektronickou. Dneska ty telefony umí jednu fantastickou věc, co papír neumí. A to je, že si dáte budík, dáte si upomínku. To jsem zjistil, že je ještě větší úleva pro mě, že já ani nemusím myslet na to, že se do něj musím podívat. Prostě to na mě práskne, že už mám dělat něco jiného, no tak bomba, a mám to. Takže plánujte, je to strašně důležité. To je, jinak to má krásný diář, myslím si, jo. Fakt, zkontroloval jsem ho, je to tam zapsané. Držte se toho, je to velmi dobrý. Tak, já mám další bod k tomu plánování. A to je, jaký by měl být výsledek toho vašeho plánování. Že ono, je to takový kumšt, jak vlastně zjistíte, že váš plán je super, že je úplný, že by to mělo vyjít. No tak ono je to jednoduchý, jak když vy si to rozepisujete do toho diáře, když vy si tam píšete, co je třeba udělat, a vy se v podstatě na konci z toho necítíte fakt dobře a furt vás trápí ta nejistota, že hele, já nevím, jestli to jako zvládnu, nemáte dobrý plán, nemáte ho dostatečně podrobný. Toto je velmi důležitý údaj. To plánování, to správné plánování má i ten správný výsledek. To znamená, že když to doplánujete, tak se cítíte, wow, už se na to těším, už abych ho mohl začít realizovat. A to je ten moment, do kterého se vy potřebujete dostat. Takže si to rozmělněte ještě na menší věci. A normálně si je tam naházejte tak, jak by to mělo být v tom pořadí. Ale normálně fakt se nebojte věci klidně půl hodinu věci. Napište si to tam. Jakmile to uděláte, budete v pohodě. Já vám to zkusím přirovnat třeba, když někam jedete, vy víte jenom cíl, jakože ale já chci do Milána. Jedete autem, no, letadlem je to easy, ale chci autem. Takže cíl máte, ale vemte si, že ale já nevím, kudy pojedu, nevím, jak pojedu, nevím, jak dlouho to pojedu, nevím, jestli tam bude nějaká benzína. Tak to jste úplně ve stresu, jak já to vůbec dám tuhle dovolenou. Ale jakmile si dáte tu práci a fakt si uděláte mapu, hele, takže pojedeme přesně tudy, tady budeme v tento čas, tady my si dáme nějakou sváču. Chápete, jakmile si to takto rozkreslíte, zjistíte, že to Miláno, to bude super. Už se na to těším, to bude dobrá cesta. Fakt jakmile si to rozkreslíte do těchto těch věcí, nasekáte si to do toho diáře, zažijete velkou úlevu, hrozně se uklidníte a už se těšíte na práci. Máš to taky tak, Tome? Ano, a já mám důležitý doplněk. Tím, že mám ty data o tom, co teď tady povídáme, tak v práci to můžu ještě používat tak, že já vlastně těm lidem definuju ten pracovní den. To znamená, na těch klíčových pozicích tak je jasně, říkáme tomu denní a týdenní rutiny. Rutina je něco, co se opakuje každý týden nebo každý den. Je to něco, co se stále opakuje. To znamená, třeba holky u nás v expedici, tak ráno přijdou do práce a v 7 hodin musí stáhnout objednávky. Do 8 hodin musí všechny objednávky, které jsou skladem a jsou na dobírku pro zákazníky, tak musí dát do čtečky skladníkům, aby skladníci měli co balit, když ráno přijdou do práce. A takhle vlastně jim rozepisuju a dávám do směrnice na těch klíčových pozicích, co mají vlastně dělat. Moje asistentky, mám dvě asistentky dneska a každá zase má daný každý týden v pátek, co má být hotový, co má být v pondělí ráno. Já jim vlastně definuju to, co já potřebuju od nich a oni cítí se pak jistěji. Nejsou pod stresem, protože ví, že Tomáš v pondělí v 9 ráno potřebuje mít zakreslené statistiky. Každý týden v 9 hodin mám zakreslené statistiky. Takže pokud máte nějaký podřízený třeba, už tě doporučuju, to není o tom, že oni by byli nezodpovědní, oni by byli neochotní nebo neznalí. Ne, vy jako šéf můžete jim sepsat nějaký doporučený postup. Nemusíte nařizovat od 7 do 7.30 budete dělat tohle, pak se běžte vyčůrat, pak si můžete dát kafe, pak dělejte tohle. Je to dobrý, upřímně, je to fajn, když jsou tam i ty časy, ale můžete klidně, hele, ráno začni tady tím, pak dělej tohle, pak dělej tohle, pak dělej tohle. To souvisí s tím bodem, který měl Petě na začátku, že dělejte jenom jednu věc a já jsem pak říkal, abyste ji dotáhli. Pokud ten člověk má napsanou směrnici, co má dělat v pondělí, kde začíná a čím končí, nedostane se tolik pod stres, protože má nějaký plán, který se může držet. To jsou de facto tady ty okýnka, jak jsem ukazoval, jestli jste viděli, tak já mám tady od 12.30 do 14.00, tak jsem tady měl něco ohledně veletrhu, který jsme pořádali. Pak jsem měl od 2 do 16.30, jsem byl s Peťou tady v Plzni ve Zbrojnický a řešili jsme něco ohledně fenoménu. A mám tam ten plán a jdu krok za krokem. A pak jsem měl domů za dětma. A to se volně dostávám k dalšímu bodu, to je sedmý? Ano. Ne, devátý. Sedmý už byl, já jsem si říkal. A to je plánujte s rezervou.
Tady to nemám, ale dřív jsem si to dělal barvičkou, že jsem si, měl jsem v pondělí, tak mám od 7 zhruba do 11 hodin, tak mám čas na Pletiva Dobrý firmu. A věnu se jenom firmě Pletiva Dobrý. Zkouknu statistiky, proberu s ředitelkou, co se tam stalo, s čím je potřeba pomoc, zaplatím dodavatelům a ty moje činnosti, které mi zůstaly. A pak tam mám rezervu. Mám tam hodinu, abych si dal oběd, abych vyřídil nějaké administrativní záležitosti a nedávám si, že v 11.30 už mám dělat něco jiného. Mm-hmm. Takže rezerva je tam strašně důležitá, abyste si tam dali, protože z mý zkušenosti, možná máte jinou, ale to, co mně nefungovalo, že jsem chtěl stihnout strašně moc, nasekal jsem to tam, že no tak cesta mi trvá 20 minut, tak si tam dám 25 minut na cestu, ale jenom 10 minut parkujete. My jsme ve Zbrojnický v Plzni, to je v centru, a tady se vám může stát, že parkujete 15 minut. A pak přijdete pozdě a už se dostáváte pod ten stres. Takže dejte si tam tu rezervu, to je to, co vás pak zdrží. Už jste někdy zažili, že jste přišli pozdě na nějakou schůzku? Yes. Pozdě na obchodní schůzku, nebo za šéfem, u nějakého zákazníka, nebo na nějaký úřad, že jste měli být někde. Jak jste se z toho cítili? Mělo to na vás nějaký reakce? Mělo to na vás nějaký vliv, že jste se cítili jako v nepohodě? Za mě je to brutální, to prostě nechcete zažít, přijít někam pozdě. Pokud máte nějakou zodpovědnost a chcete nějak vystupovat před lidma, tak vás to dožene prostě. Opět si říkáte, ty vole, co teď budu dělat, zavolám, omluvím se a už jsme ve stresové situaci. Úplně zbytečně, takže moje dobrá rada je, plánujte s rezervou. Vy sami víte, kolik tu rezervu potřebujete. Pokud od vás šéf chce nějaký podklady a vy víte, že vám to zabere hodinu, tak mu neříkejte, že mu to dodáte v 9, řekněte mu, šéf, budeš to mít v 9:30. Dejte si tam rezervu, co když vám zavolá nějaký zákazník. Pak přijdete v 9:30 za šéfem a ten vás sjede na 3 doby, když řekl si, že to bude hotový v 9. A vy jste dali slib a všichni očekávají, že to bude v 9. Ne, dejte si tam rezervu. To samé, když ženě říkám, třeba dneska, ženo, přijedu v 10 hodin, přijedu domů v 10 hodin, až skončí náš webinář. Tak já neříkám v 10, já říkám mezi 10 a půl 11. Protože my s Peťou skončíme 21.15, což je teď, bychom měli končit. Pak než to uklidíme, pak si tady popovídáme a než dojedu domů, tak do těch 10 to nestihnu. A dostal bych se zase do stresu. A to už je předklad trošku z osobního života, ale v té práci je to samý. Lidi si plánují strašně moc, nemají tam žádnou rezervu a pak jsou ve stresu. To samý termíny dodělání u zákazníků. Když podepisujete smlouvu o dílo, jste živnostník, děláte třeba se dřevem, tak vy víte, že to stihnete do pátku, ale ten termín si musíte dát ve středu. Nenechat se zatlačit tím zákazníkem na ten pátek, protože co když vám nepůjde elektřina ve čtvrtek? Tak ten materiál nenařešete a hned máte stresovou situaci. Neměli jste tam rezervu. A nebo říkáme, plánujte v nadbytku. Jo, to je právě ta rezerva. Víte, nikdy se nesnažte, nebo nedostaňte se v podstatě do kouta tím, že nestíháte. Je to fakt jeden z nejblbějších stresů. Jednak vás to žere, jednak vám to vytváří velmi špatný jméno. Prostě to není dobrý. Takže ze začátku radši si dejte větší rezervu a vždy to zvládnete. Naučte se, že každý den a vlastně vy večer odcházíte s tím, že ty bláho, stihl jsem dneska celý plán a hele, bylo mi tam čas navíc, že buď můžeš odejít dřív, anebo toho můžeš udělat víc. Obě dvě tyto věci jsou fantastické, budeš chodit domů prostě, že budeš v pohodě, že ty bavilo mě to. Další věc, bonus, který potom dostaneš, že si řekl, že to bude v 9:30 a ty už to přines v 9. Já to velmi dobře roste tvůj kredit, že ty jo, ale ještě rychlejší. Než slíbil. Takže určitě pro vás velmi cenný bod, co byste měli dodržovat. No a já mám poslední desítečku. Víte, ono se to snadno říká, že tohle se snadno zavádí, kde je to v pohodě. A že máte to celkem fajn, tak jasně, dám si na to pozor, zavedu. Dokonce to bude i velmi dobře fungovat, jak má to zavedete a už nejste v té pohodě. Jen je tam takový období, taková čas, kdy to na vás furt působí a vy to musíte projít, vy to musíte ustát a zavít v podstatě ten pořádek, který jsme vám tady dneska dali. Ty data, který vám ten pořádek vytvoří. No a na to meziobdobí já tady mám ten závěrečný bod. A normálně to nedělám, ale dám vám doporučení na 3 věci, které si běžte koupit. Ty 3 věci mají v podstatě v lékárnách a v nějakých shopech s dobrýma vitamínama, nebo pro mě velmi dobrá značka zdravýhok.cz, zdravím celou bandu. Takže první věc, co si byste koupit, je vitamin C. To vlastně divně, ne, já to myslím váš. Můžete si koupit vitamin C a kupte si nějaký silnější, denně do sebe
dostanete tak gram, gram a půl, to znamená 1000 až 1500 mg C-čka. Je to fakt pro lidi, kteří jsou ve stresu, jo, toto dávkování. Víte, tato věc vám pomáhá předcházet nebo uklidňovat vaše tělo, protože vaše tělo, když je ve stresu, produkuje hodně takových blbých látek a vaše tělo je musí řešit. Takže ta kombinace znáte, když máte stres z práce a máte utahané tělo, toto je vražedná kombinace. Takže my chceme aspoň, aby to tělo bylo fajn, protože toho vydržíte víc. Takže C-čko vám s tím pomůže, že vychytávání těch špatných látek nebude muset řešit váš imunitní systém, ale udělá toto C-čko. Druhá věc, co si byste koupit, je vitamin B1 nebo tiamin. Je to velmi důležitý B-čko pro chemickou rovnováhu mozku, abyste mohli být zase v pohodě, jako budete toho hodně řešit, B1, fakt musíte si pořídit. Upřímně, můj osobní názor je, že kdyby lidi jedli B-čka, obzvlášť B1, potřebujeme daleko méně psychofarmak, než se používá doteď. Takže B1 doporučuji se podívat na tu stránku, co jsem zmínil, protože normálně v lékárnách máte maximálně 50 mg tabletky. A vy potřebujete sehnat někde, kdo si vyjednal nějakou výjimku, že má 100 mg, protože to doporučení je 300 až 400 mg denně. Fakt, bavíme se o období ve velkém stresu. Takže je to dočasný období a dočasný dávkování. A samozřejmě to berte v průběhu dne, ne naraz. Jo? A potom třetí věc, co si kupte, je v podstatě aminokyselina. Vy víte, že bílkoviny jsou strašně důležité a je to fakt. A ty bílkoviny jsou strašně důležité, protože se skládají právě z těch aminokyselin, které vaše tělo potřebuje a hodně z nich si neumí vyrobit, takže je musíte sehnat. A ta aminokyselina, kterou potřebujete, je tryptofan. Tak se jmenuje, zase si ji můžete koupit normálně v lékárně. A je to aminokyselina, která se podílí na kvalitě vašeho spánku. Já vím jednu věc na beton, asi doufám, že nejste riskéři, že když máte hodně stresu, že naschvál, spíte málo, není to dobrý, fakt se to na vás podepíše. Vy potřebujete se fakt dobře vyspat. A tato věc, přírodní věc, věc, co konzumujete ve stravě, tak vy si můžete koupit a to vám zlepšilo kvalitu spánku. Takže tyhle ty tři věci, vitamin C, B1 a tryptofan, myslím vážně. Další dobrý bonus k tomu je, že prostě jsou to látky, které vaše tělo, když přijímá v nadbyteční míře, tak dokáže vyloučit. V podstatě se nemůžete předávkovat. Bavíme se tady o nějakých rozumných konzumaci. Takže závěrečná desátá rada, a to myslím smrtelně vážně, vitamin C, vitamin B1 a tryptofan. Pořídit, velký doporučení, B1 a C, já jim ve vyšší míře i doteď. A fakt, velmi dobře. Máš s tím nějakou zkušenost? Určitě, souvisí to s tím tělem, že pokud třeba v nějaký mojí firmě, když pozoruju, že někdo v pondělí ještě takový trošku naváhatej, po kalbě nebo nevyspalej, řešíme to velmi tvrdě, protože tu ty lidé potom vytváří to stresové prostředí na tom pracovišti. Takže alkohol, totální zabiják, pracovní morálky, to tělo je vysátý, unavený a to už je extrémní případ. Ale i pokud o to tělo se nestaráte a nemáte dobrou stravu, nemáte vitamíny, co říkal Peťa, nepijete dostatek vody, nemáte dostatek spánku. Dostatek spánku je prosím vás 7 až 8 hodin. To, že já jsem četl ve spousta knížkách o milionářích a miliardářích, jak to dělají bohatí lidé a tam spěte 5 hodin, vstávejte ráno v 5, dělejte tohle. Hejte, možná to někomu funguje, ale normální, když se bavím s lidma a co já pozoruju, je 7 až 8 hodin. 7 až 8 hodin kvalitního spánku. My jsme s Peťou efektivní, a kolik spíš Peťo v průměru? A fakt 7. 7 potřebuju. Jako vydržím pár nocí míň, ale to už není dobrý. 7. A já to sám se dostávám do stresu, pokud jsem nevyspalý, zvlášť třeba 2 dny za sebou, že spím jenom třeba 5-6 hodin a říkám si, ne, to zvládnu, dám si víc kafí, dám si tady vitamíny, jo, to bude dobrý. Nebude to dobrý prostě. Je to poznat. Takže to tělo velmi ovlivňuje ty stresové situace, jestli se dostanete sami pod stres, jak zvládáte ten stres, jestli jste schopni tu situaci překonat nebo ne. Já jenom takovou věc, já mám potom hroznou potom schopnost, když spím málo dlouhodobě, tak já nevytvářím stres jenom sobě, já ho můžu vytvořit jiným. Ano, takže to je potom nebezpečný, že nejste nebezpečný jenom sobě, ale v podstatě jiný. A vlastně už tady dostávám signál, je 21.22. Mám velkou radost, naživo se na nás nejenom na Facebooku kouká 112 lidí, že se nám vydrželo v tento čas, že my slibujeme, že ty webináře mají být 3/4 hodinový, ale my s tomem strašně rádi dáváme bonusy, takže bude se to pravděpodobně stát fakt pravidelně, že budeme přetahovat. Ale my si toho ceníme, že tady jste s náma, prostě to je bomba. Takže tohle bylo 10 bodů za nás, který by vám 100% měli pomoct v odbourávání stresu. Ne, můžeme slíbit, že úplně všechen zmizí, ale věřím tomu, že jakmile je zavedete, tak ten stres, ten pracovní stres to dost eliminuje. Správně. Já ještě připomenu, nebo zmíním, že do komentáře jsem teď dal odkaz na
zpětnou vazbu, je to na Google formulářích, tak poprosíme, kdybyste nám, jsou tam jenom 4 krátké otázky, tak jestli byste nám napsali, jak se vám to líbilo, nebo zodpověděli ty otázky, by nám to strašně pomohlo, aby jsme věděli, co příště udělat líp, co bylo fajn a co by vás zajímalo hlavně, protože ty webináře děláme pro vás, chceme, aby vám pomohli, abyste získali nějaký nové informace nebo nějaký tipy, nebo oživili to, co vy už víte třeba a připomněli, co je možné zavést, abyste měli ten život lepší a úspěšnější. Takže poprosím, jestli byste nám vyplnili tu zpětnou vazbu a Peťa nás ještě... Já bych vás chtěl pozvat na další dva naše webináře, protože ty webináře chodí pravidelně jednak v úterý, tak ve čtvrtek. Takže nejbližší webináře ve čtvrtek, udělal jsem si poznámku, je jak mít více energie. Dělá ho Honzí Vašourek z Brna s Rudy Novákem, jsou strašně fajnoví kluci, kdybyste je viděli, hej, ty jsou nabitý. Jako to kdybyste nekoukali, tak má ta energie z nich cáká, takže jestli, a to si fakt dobrým. Takže jestli chcete vědět, jak mít víc energie, tak ve čtvrtek a 8:30 zase na skupině Fenomén, buď na Facebooku nebo na YouTube. A my s Tomem příští týden máme special téma. To se máte na co těšit. To téma je, jak nechat minulost minulosti a začít od nuly. Jak v podstatě udělat to, že minulost vás nechytá do toho, kde jste teď a umíte vít vpřed. Nechat to, co bylo, tak to bylo. A jít dál a vytvořit něco, poučit se a vytvořit něco super. Takže to bude téma příští týden v úterý, takže oba dva webináře velmi doporučuji. My zase s Tomem uděláme domácí úkol. Takže zase pár bodíků pro vás vytáhneme. A my bychom měli ještě jednu velkou prosbu na vás. Ta prosba je tyto videa, kdybyste nám pomohli sdílet. Kdybyste nám pomohli sdílet naše stránky a skupina Fenomén. Budeme moc rádi za každý like, za každý sdílení, za každý super, který nám dáte. To je věc, která nám pomůže splnit ten účel, který my chceme. A to je přinést tyhle ty jednoduchý, oskoušený, plně funkční typy do života co nejvíce lidem. Protože jakmile venku to prostředí bude lepší, všichni se budeme mít líp. Tak, jak říká Peťa, mezi náma koluje spousta falešných údajů, říkáme. Je tady spousta rozumných, chytrých autorit, který nám tvrdí nějaké věci, nechci tady zmiňovat a nechci tady o tom diskutovat, kdo má větší pravdu. A to, co my se s Peťou, každý údaj, co tady říkáme, tak my jsme si zažili, my jsme ho vyzkoušeli jsme ho zleva, zprava a potom to předáváme dál jako funkční věc, která vám bude fungovat v životě, když ji použijete. Není to jenom, tohle funguje jenom maminám, nebo tohle funguje jenom lidem, kteří podnikají. To jsou praktické věci z toho života, které my jsme pozbírali a sepsali z různých zdrojů a chceme vám je dát a bez vás to nepůjde. Takže pomocte nám lajkovat, sdílet, jak říkal Peťa, a moc nám to pomůže a udělá radost. A dodá sílu do dalších webinářů. Yes, yes. A já mám ještě jednu věc. Napište mi schválně do komentáře, jestli byste chtěli udělat nějaký webinář na podnikatelský klub, který máme, že bychom zvolili nějaký téma, protože se scházet nemůžeme a dlouho jsme se nesešli, vidím tady pár lidí, kteří podnikatelský klub navštěvují. Takže kdyby vás zajímalo nějaký téma přímo z biznisu, že bychom se podívali přímo na to podnikání, napište mi do komentáře, že jo, já bych chtěl, nebo trápí mě tohle, nebo jo, pojď to mé, budu se koukat. A když by byl zájem, tak už tě našel nějaký termín na to. Yes. Takže moc vám děkujeme, že jste tady s náma byli. A vy, co jste tu nebyli, doufám, že jste si to pořádně užili a že nás budete sledovat dál. Takže my se s vámi loučíme, děkujeme moc. A těšíme se s váma zase za týden. Takže čau. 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 Tak Tom nám tady vypojí.